Takže čego, tady je Ganga a já vás vítám u dalšího, tentokrát tentokrát druhého dílu z hry Shakes and Fidget a jsme na ezeničce, dáme Homa 1, 2, 3 a hned se na to vrhneme. Jelikož jsem teď přijel z zápasu, tak jsem... Aha, takže 2 prohry, zajímavé. No nevadí, volby počkat, mi přijde, že máme nějak... Ne, dobrý, máme to normálně. Takže takhle, trošičku jsem... Tak, dobrý. Co to tady máme? Záchod... Aha, no tak... Musíme chviličku počkat. Tady myslím... Jo, vlastně je Epic Event, no. Jo, ale... Jo, chtěl jsem se vás zeptat, abyste mi dopsali do komentářů, jestli je tahle zbraň lepší než tahle. Jo, což mi prosím napište, jelikož nedokážu si ho dát, no ale řekl bych, že spíš tahle, ale i tak se vás chci jenom zeptat, takže mi prosím napište do komentářů, jaký je váš názor na to. No, někdo mi, psal mi do komentářů jeden kluk, že si mám vyměnit Epic na 6, ne, nevyměním si ho, hlídka. Tak hotovo, blablabla. Tady máme bodky, takže moment. No tak to hodíme sem, tak dobrý. Tak, no a v podzemí máme tady máme chobotnici, no tak nakoupit, máme 6 dob, tak musíme někoho zkusit, takže počkat, máme elíky a narveme to, dáme to do toho, no, do síly to dáme, všechno. Jak jsem říkal, že jsem našetřil, tak jsem vážně našetřil. Tak, a jdem na to. Ještě počkat, ještě něco dáme do výdrži třeba. Tak, a jdem, počkat, ještě dáme arénku. 92, uvidíme. Pojď kritik. Dobře, tak nebude kritik. Co? Ano, tohle se říká laker. Dobře, nevadí. Takže zkusíme z takového vlaka, nevím teď, počkat, tak tady ještě jednou 9, 6, pořád o 3. No dobře, takže zkusíme nejprve z takového vlaka. Aha. No, uvidíme, jak to nakonec dopadne. Jej, ale ten by mohl padnout. Kousek. Krucinal, já to proklikám všechno na jednoho. Ty kráso, ten padne. Jej! Krucinal, ty vogo. Dobře, příště už, ale musí fakt padnout. Jo, vlastně na nic jsme měli. Tak, ale příště už by měl teda padnout, no. Na jak mám ještě to? No, aha, už jenom chvilka, no. A já nám hobu, ty kráso, tak to je pěkně na nic. Trošičku nedomyslel, nevadí. Tak, takže tady jsem měl rezeničku a já se teď přesouvám na S3, kde dáme bosíka, takže zatím čus. Takže jsme na S3, kde jsme měli hlídku. Jelikož jsem si ji dával, když jsem měl na zápas. Myslím, že do záchoda jsem dneska už házel, a pojďme se jako budeme schválně spachat. Aha, ještě za dlouho, no. Jo, no, počkat, co to? Pojďme se na podzemka, si to nebude třeba na magického Marka. Ale... No, dobré. Tak, to proměníme, není to ze záchoda, podíváme se. Není to ze záchoda, super. Takže takhle, tady máme 17 stupňů dokonce, aha. No, ale řekl bych, že tady nám nepadne. A tady jsem taky, myslím, šetřil, mám tady 148 000. No, tak jakože moc to není, jo, já myslím, že jsem něco kupoval, no. Myslím, že jsem. Ale, narveme do výdrže. Aha, už nemáme ani, no dobře, tak jdou na arénku 142. Pěkně. Je down. Tak. Dobrý, no. Jdeme zkusit toho temného jistce, kterého bychom už měli teda dávno dávat, no ale... Jinak mám, myslím, tady na tohle novou zbraň, ale nejsem si tak jistý, ale já si asi stěním trošičku zvuky. Zkusíme ještě jednou. Dobře, ještě. Měl by už, jakože, dávno, no. To je celkem beznadějné, no, bych řekl. Dobře, takže dáme hospodu. Počkat, co to bylo? Jo, tak to se jde dobře, dáme. To je 14 minut, 7 minut, aha. Dobrý,
Takže bychom měli S3 za sebou a teď se přesuneme na S4, kde máme Vargonase, takže zatím čus. Takže jsme tu na S4, dáváme si, měli jsme hlídku takhle. Jo, cech, nic. Zbrojír, ne, myslím si, že jsem se dělal, ale pro jistotu se ještě kouknem. Dobrý. Ale na bosíkovi bychom, dobře, tak tam se ještě vrátíme ke konci, jsme tam mohli zkusit protočit pár hub, jestli by nám nepadl nějaký epic. Ale no, vrátíme se tam ke konci, no. Máme tam 15, myslím, že tam byl. Tady máme taky elíky, takže by nám mohlo něco padnout. To děláme výdrž na celou a obratnost si zvýšíme. Dobrý. Tak a jdeme... Dobře. Zbožný mnicha, vůbec nevím na koho. Vůbec nevím. Dobře, tak zkusíme tady. No. Ukaž, kolik zlaří, kolik nám on bude brát. No, tak to vypadá celkem beznadějně. No, to je jasné. Takže nic. Jak to tady vypadá? Tady už to vypadá líp. No, tady to vypadá o hodně líp. No. Ten by... Aha, on je na obratku, ty vogo. To bude ještě trošičku těžší, no ale uvidím, mohl vypadnout. Pěkně. Je down. Ne. Prosím. Jo, to už, ten padne, ten půjde. Jo, je to tam. Yes, ne, pojď na to. Level up? Ne, level up ne. Dobře, něco tam hodíme za nejvíc peněz. Dobře, tak. No. Koho tady máme? Zkusíme tu půstečnou bouři, to jsem ještě... Aha! Jo, dobře, tak to je beznadějné. Tak ještě se koukneme tady na toho týpka. No, ten by ještě taky jako mohl padnout. A vyhnutí, no. Pojď ještě. Vyhnutí, super, jo. Škoda. Pěkně, kritik, ne. Vyhnutí. Yes. No, ale ten asi už teď nepadne, ale příště padne. Tak, zkusím ještě arénku. Jo. Dobře, to přeskočím. A prohráli jsme, no. Dá se nic dělat. 113 000 je tady. Co je míň? 14 bojí a máme za 8 000 a to se prodá. Jo, takže to se víc platí to. No nic, přesouváme se, teď jsme byli na S4, takže se přesouváme na S5, kde máme Tomeklava, takže zatím čus. Takže jsme tentokrát na S16. Na Tomeklavovi jsme nebyli, jelikož tam může hlídka, asi ten kamarád dal hlídku, no, takže... A no prostě tam tentokrát to vynecháme tuto postavu, ale přesunuli jsme se na S16, kde máme Toxika Gangamana a hned jsme tady měli hlídku, tak se na to kouknem. No, dobře. Tak, počkat, elík, ale na obratku. No, i když... Čekat, za kolik? Z 24, no bych chtěl... Na damage, ukaž. No, tak spadne. No, dobře, zkusíme. A výdrž. Kurník šopa. Dobře, nevadí. Dobře, takže jdeme do arénky, ne, ještě s tím se vytuní. Aha, tak to jsme se moc nenatunili. 25, tak pojďme. Jsou to kozelníci, tak to nechám a vypadá to jednoznačně celkem, i když, no... Yes! Takže ještě vylepšíme. A kolik to bylo? 100 vyhraných, pěkně. No, a já bych změnčil obratku podzemí. Jo, ne, tak to nebylo, no, zkusím koštěného válečníka. Ale ten asi ještě nepadne. No, pojď. Ne, ještě nesmím mi dát. Dobře, tak zkusíme Yetiho. 24.
ten by měl asi padnout, bych řekl. Pěkně, je down, je down, je down. Jo. Pěkně, super. Tak, ještě zkusíme kostlivce, ale ten už asi nepadne. No, ten nepadne. Dobře, no, tak abych už asi dál neskoušel, ale když mu... Dobře, zkusím ještě jenom koštěného. Och, a ne, on začal, tak to... Jo. Pojď. Yes. Kurník. Dobře, tak to nepadne, no. Takže zvýšíme výdrž. Cech nic, jo, tady ani nám cech. Takže ano, nic. Tak, síla fakt nepotřebuju. Dobrý, takhle. Takže my se teď přesuneme na S17. Takže zatím čus. Takže jsme tady na S17, podíváme se rovnou na hlídku. Zbrojka, tady myslím nic nebylo. Ne, nebylo. Proč mám na int? Asi tady lepší nebyl, no ještě, to protočím, no. Na toto, lepší a další, lepší prst, no i když jaký je lepší. Ten je lepší. Aha, no dobře. 29. No tak na to nemáme. Kdyby jsem nakoupil tady tohle, tak bys, no, nevadí. Čekat ještě. Jak bychom to vykutili, nějak bychom to chtěl vykutit, ať si je můžu pořídit. No dobře, půjdeme na arenku, ale musím vybrat někoho na jistotu, takže tuhle 18 třeba, to by měla padnout, bych řekl. Jakože padne, jo. A teď, když to prodám, tak tam je. Čekat, no dobré, no. Nedisknem to, že by to 2. Takže za okamžitě to jeden, to máme 5. Jo, takže by to mělo být. Jo, vyšlo, super. Tak. Neříkám, že bude lepší, no. Dobrý, tak. No a jdeme zkusit nějaké, jo, tady nám padlo druhé podzemko. Neskoušel jsem ještě vodního glomfa, takže nevím, jak to půjde. Ale vidím, že je nižší level dokonce jak já, takže by padnout měl. Tak snad padne nějaký epic, no. Pěkně. Je down. Ještě není. Teď. Ještě ne. Dobře, ještě to trošičku zdramatizujeme ten konec. Yes. Je to tam. Tak. No, nepadlo, že epic. Nevadí. Že bychom ještě, no, máme. Dobře, nic. Tak. To jdeme tu obratku, tak. Zkusíme koštěného válečníka, ale ten asi nepadne. No, ten nepadne. No. Kritik. No, to je beznadějné, ale tak zkusíme ještě tady toho Yetiho. Má nižší, akorát výdrž má vyšší, no. Ale ten by padnout mohl. Dobře. Vyhnutí, jo. No. Krucinál, nesmí, dobrý vyhnutí. Pane bože. No. Pojď, uber mu už. No. Dobře, přeskočíme to, ale ten padne. Kurňa. Dobře, dáme to na 15 zub maximálně. Ale nechce padnout, nechce. Poslední houba. Dobře, tak nepadnul, no. Myslel jsem si, že padne, ale tak nevadí, no. Tak, dáme tento quest a arenku jsme měli, že? Takže dáme tento quest, cech taky nemáme. Dobrý, takže se přesuneme na S18, takže zatím čus. Takže jsme na S18, kde máme Toxika Gangame na LP, máme tady hlídku, poštu výhru. Tak, cech, Epic v hospodě, nice. Počkej, podívám se mnou, co to bylo na zvuk, to je
toto a co? Aha, jo, tak počkat, co mu padlo. Nějaká z těchto 3 věcí, ale no dobrý. Nic jsme tady neměli, to tady máme. Dobře, máme tady našetřené nějaké peníze a i dokonce, takže to všechno hodíme do síly. Tak. Pojďme se ještě na arénku. Epic zbraň. Dobrý, nedali jsme. A teď jdeme na podzemí. Skubus, že by už padlo? Uvidíme. No. Pěkně. Pěkně. Ten by mohl padnout. No, on se furt vyhýbá kruce, no. Pěkně. Ne! Ještě to zkusíme jednou. Tak. Já nevím, no, tak zkusíme z živého zvolka. To je ještě vyšší level, ale... No to je tež na... To ten skubus by měl padnout, no to... Příště by už měl asi padnout, tak vidím, že padne příště. Co to je na obrátku, no tak to si strčí víš kam. Dobře, takhle. No a my se teď podíváme... Pokrok, už jsem jenom jednou zívil za toto video. No a teď se podíváme na poslední, ne na předposlední, bože, ještě potom se podíváme na bosíka. A teď se podíváme ještě na S. A proč já chci vůbec na bosíkový protaček, že nemohou být na Epic? A logika, že? Takže na bosíka už nepůjde, mě to nedošlo. Omlouvám se. No, půjdeme se podívat teď na S20, kde bude poslední poslat, takže zatím čus. Takže jsme tady na S20, měli jsme hlídku, poštu, 5 útoků, to je tím, že jsem tak vysoko v té aréně. No teď už nejsem vysoko, ale byl jsem 1000, no, po těch 4 prohrách jsem zase klesnul, škoda. Tady myslím, bylo tady. Jo, takže musíme vzít. Vemem na to, no. Co tady máme? Nič. Tak. Ještě bych vzal jeden na int. Pojď. Tak. Pěkně. No a jdeme na ještě na arénku 20. No, to bude ještě těžké. Pěkně. Ne. Ach jo. Nedá se nic dělat. Smrtka ta nepadne. Tu jsem jako jedinou... Měním názor. Ty kráso. Nechci úplně všechny houby vyplýtvat. Dobře, tak ještě poslední. Ne. No jasné. No, dobře no, tak nevadí, co jinak, jak jsem to tady, no takhle. Podruhé, vidíte to, je čas, tohle určitě znamení, že je čas to skončit, takže dáme ho sporu. Tak, postava. Takže já vám děkuji, že jste se podívali na toto video, pokud se vám líbilo, tak dejte like, pokud se vám nelíbilo, tak dislike a důvod do komentářů dislike důvod. V čem jsem se měl zlepšit, mi napište mi teda na tu zbraň na té S1, jaká je teda lepší podle vás. Já si myslím, že ta, co mám jakože v inventáři, ne ten Epic, ale prostě ta sekera, nebo co to bylo, myslím, že sekera to byla. Tak mi to teda napište, no a já se sám naučím a těším se do dalšího videa, takže zatím čus.